možná. A odcházíme. Hop. Tak, počkej, já se to tady přenastavím. Tak, jdeme. Ano, ta látka, viď? To umíme, to umíme. Tak, nožička. Hodná. To je šikulka, ano. Ho? Pašák. Ano. Ho? Ty jsi hodná, ano. Tak jdeme. A jdeme na velký. To je šikulka, ho. To je šikovná holka. Tak pojď, otočka. Ty jsi šikovná. To je šikovná holka. A pomalu dolů. Pomalu. Ho. Pašák. Hodná. Krok. Ho. Ty jsi hodná. To je hodná holka. A jdeme? Hodná. Šikulka. Výborně šikovná, ano, šikulka. Pomalinku, pomalinku, srovnej nožičky, hodná, ano, a poslední, výborně šikulka. No, jdeme. Hodná. To je šikovná holka, viď. Pomalu? No boj, pomalu. Tak, hodna. Nežrat. Pomalinku? Tak, ty jsi šikovná. Ty jsi hodná. To je šikulka, ano, ano, a na druhou, pojď. Hodná, pašák, jdeme, ano, tak pneu. Ho, čekej, hodná, ta je hodná. A jdeme, tak pojď. To je pasia. To je šikulka. Ho. Vyvážíme to. Bek. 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 Hodná. Ho. Krok. Ho. To je šikulka. Hodná. Hodná holka, ano. Jsme si nezametli, viď, předtím. Jsme spěchali, no, tak teď jdeme tam hodná si. Hodná.